Ahoj, Jojí. Koupila jsem si takovouhle sadbu. Houbaši také. Jsou to takovéhle špalíčky. A těma špalíčkama chci navočkovat tenhle nádherný pařez, co tu máme. Takovýhle luxusní pařez. To byl takový obrovský strom, který musel pryč a po něm tady zbyla tahle paráda. No. A já rukou neumělou, tady mám palici, tady majzlik a budu si dělat otvory pro ty očkovací špalíčky. Tak. Tady po majzliku už nějaký otvor je. Špalíček je připraven, tak ho tam sugeruju. Tak, jeden špalíček tam je. Druhý špalíček. To by bylo, že tě tam nedostanu. Tak. A kolik je těch špalíčků? Jste viděli? Dva ty pokusy. A špalíčků je 2, 4, 6, 8, 10, 12. 14 jich ještě mám. A dva už tam jsou. Tak. Hotovo. Navočkováno. A že by nikdo z vás ty špalíčky nenašel. No, já už teď taky ne. Já už to taky ne, ale jsou tam. Tak teď, jak couvám, tak někam spadnu. No, jasně. Tak. A vemu hadici. A pořádně tenhle nádherný pořez proleju. Tak. Tady mám nářadí. Jdeme na to. Jdeme na to. Houbičkám pěkně dopřejeme vodičku. A houbičky milujou. Já zase miluju houbičky. To jsem zvědavá, jestli mi tenhle pokus vyjde. To jsem teda opravdu zvědavá, jestli si budu houbičky pěkně sbírat na zahradě. Tak. Píšou, že schovat pod igelit, tak schovala pod igelit. No. Tak a teď uvidíme. Pokus vyjde-li, nevyjde-li. To jsem teda na to opravdu zvědavá. No, tak musíme teď nějakou dobu počkat. Tak lidi, ahoj.